Dobrý večer. Já jsem doktor Robert Klátil, sexuolog. Obával jsem se, že se mi budete smát mojemu jménu, je to bohužel takové moje omen nomen. Kolega Píchal z ústavu se mi taky dobírá, že prostě se na to hodím jaksi, ale nepřišel jsem kvůli tomu, abyste se bavili mým jménem, ale chci vás seznámit s výzkumem, který děláme u nás v ústavu. My zkoumáme orgasmus u mužů i u žen a došli jsme k strašně zajímavému záběru, že vlastně podle orgazmu, podle toho, jak se člověk tváří u orgazmu, jsme schopni určit, jak ten člověk bude úspěšný v tomto světě, ve společnosti, jak bude schopen se uplatnit. Jo? Je to asi 18 orgazmotypů u mužů a asi 23 orgazmotypů u žen, ale já vás dnes večer seznámím se třemi základními orgazmotypy mužů a žen. Jo? Začal bych těmi ženami a vemu to od těch spodních příček sociálních, řekněme. Takže první ten orgazmotyp je takzvaná žabka a vypadá u ženy asi takto. Jo? Žabka, prosím vás, to jsou ženy, které mají na prvním místě rodinu. Vy jste třeba krásná žabka. Jo? V tom, jako řekněme, profesní světě se uplatňují hůře, tam máme vyzkoušené, že dosahují jako 12 tisíc, strop je tam 15 tisíc měsíčně. Jo? Ono taky, že když udělá někdo na šéfa, tak mu víc nedá, že jo? Nebo jí víc nedá, to je celkem jasné. A co ještě říct k žabce, no, bývají to někdy uklízečky, někdy i herečky, ale takové ty herečky, které vlastně jste nikdy neviděli hrát, protože vlastně ani nehrají. Tak druhý orgazmotyp u žen je takzvaná krůta. Jo? To jsou ženy, které mají na první místě, jak mají ty rodinu, tak ty mají domácnost. Čili spíš jako tou věcnou stránku a jsou nesmírně ambiciózní krůty. Najdeme často ve státní správě, nebo jsou to učitelky, účetní. A třetí, ten orgazmotyp u žen je opice, jo? Jo? To jsou ženy, které jsou nesmírně invenční. Na prvním místě v těch prioritě nějaký žebříčku mají zážitky. Proto také opice, u opice není zvláštní, když má třeba, já nevím, 6 nezávislých pohlavních styků za den. Oni jsou nesmírně promiskuitní, protože ty zážitky vyhledávají. Jo? Ten plat u opice se pohybuje mezi 40 až 80 tisíci, jsou v bankovní sféře, ale také mezi herečkami, ale mezi těmi, které jsou celebritami. A řekněme takové, co by člověk měl vědět, asi, že lihové nápoje pijí neředěné. No, nebudu na vás ukazovat, ale myslím si, ono se to když podle smíchu trošku pozná, jo? Že ten smích není úplně tím orgastickým výrazem, ale je tomu blízko a můžete už tam trošku jako vědět podle toho. Takže dámy, nebo pánové, vy teďka víte, jak máte si vybírat své budoucí partnerky a co od nich očekávat. A teďka půjdeme k pánům. Takže u pána, tam jak byla u těch žen ta terminologie složená jako z toho světa zvířat, tak my jsme také razili v našem ústavu tuto cestu i u mužů, ale vžila se tady anglosaská tradice, která to pojmenovává podle trpaslíků, těch 7 trpaslíků. Jo, takže ten nejnižší je šmudla, jo. No, ten vypadá takhle v tom orgazmu. Prosím vás, šmudlové mají opakované a velmi těžké problémy na trhu práce. Jako uplatnění na trhu práce u nich mizivé. Většinou mají takové, ale docela někdy zajímavé záliby. Třeba dokáží být nesmírně dobrý houbaři. Jo? A pakliže mají třeba za ženu krůtu, která dokáže některou jejich vlastnosti jako uplatnit, tak třeba i ekonomicky dokáže být výnosný jako jeden, když ten dělá takové ty vypalované krajinky tou